ale větší problém pro mě bude poznat, kdo je kdo, protože byl jsem zvyklý na bráchu 18 letý. To samozřejmě přeháním, že jo. Ale mnohokrát jsme se taky bavili o tom, jestli jeho vysokého postavení spíš překážkou. Nikoliv není. Po těch 2 sezónách, co jsme ho viděli na malý motorce a teď už na velký, vidím, že to vůbec žádná překážka není. A brácha říkal, že to na první akci, tak uvidím dneska neuvěřitelný progres, co se týká formy a umění jeho mladšího bráty. Takže se můžeme teď dívat. No a přiznám se, že zatím žádné velké rozdíly v kvalitě výkonu mezi starším a mladším peštem vůbec nevidím. A to znamená, že pravděpodobně se naplňuje to, co jsme dneska říkali, že ten několika měsíční tréninkový mladší železný peštem dělal neskutečný posun v jeho formě a kvalitě. Teď ho vidíte tady, to je mladší z rodiny Pešlů, Patrik, a napravo vidíte Chmelař jako speciální host dneska, jinak taky Kmelda. Suzuki GSX R1000, což je driftovací speciál. Nějaké slovo k tomu, jestli se ti chce, jestli můžeš? Já bych jenom řekl, přátelé, že máte tady docela legendu, protože tady Bohuslav Chmelař je člověk, který už jezdí Statriding 17. motor, takže je to hromada, obrovská hromada let, přátelé. Nejenom na české, taky evropské světové scéně, ale taky absolutní unikátní driftovací speciál pod jeho prdelí. Takovou motorku jsme tady vlastně ještě nikdy na vystoupení neměli. Měli? No měli jsme toho Mahoráka. No, je to tak, radíme, měli jsme tady BMW z 1000 RR, ale dneska máme tu úžasnou možnost, že vidíte i trošku brutální, neskutečný výkon a 18 cm delší kivná vidlice právě z toho důvodu, aby ta motorka byla Tu nebudu zdržovat. Přátelé, tleskejte, Bohuslav Chmelař. Podívejte se, možná se vám zdá, že ta motorka je delší, to jsme slyšeli, je to velmi těžká, velká speciální driftovací mašina a ještě ji dneska vacilujeme. No a teď už je mimochodem, teď už je předtím to bylo jednoduché. Samozřejmě jde to poznat, já to poznám, ale je to složitější a můžu ti říct, že ta první část vystoupení rozdíl je obrovský v té formě z dubna nebo z května, a to je to, co jsi říkal, brácha musí. Je to tak, přátelé. Jak jsem říkal, tak tady brácha ve svých 18 letech přichází na velkou motorku a vidíte sami, že ten obsah prvků a náročnost těch triků je obrovská. Wow! A samozřejmě taky neustále se zdokonaluje, protože ono samozřejmě mládí člověk má toho strachu méně a ty náročné prvky, kterých se hodně padá. Patrik Pešel, nejmladší standardový jezdec, přátelé České republiky, a podívejte se na ten progres obrovský. Viděli jsme ho tady poprvé na jaře v letošním roce, jak říkal brácha, neuvěřitelně se posunul v kvalitě. Je to poznat, ostatní o škole jsme se tady taky lecos budeme říkat. No a vidím, že těch 10-15 cm navíc bráchovi vůbec nevadí. Já myslím, že vůbec ne, taky se taky uvažuji, že ta výška je spíše pro basketbal, ale on nám ukázal, že jí na Statriding není nikdo velký. Děkuji, to je docela dost důležité. Já myslím, že to diváci vidí taky, jak do mě po šanci už ho vidět na té menší motorce. Nebo na začátku sezóny tak vidí, ten je neuvěřitelný progres. Jak je vůbec možné, že tohle se dá tak rychle posunout? Musí se hodně trénovat, bez něho. A taky tabak. Je to tak, samozřejmě, protože patří
není pro žádné simulanty, takže padá se a je třeba makat. Není pro Neymara prostě, no. To ne. Děkuji, pojďme dále. A my se máme možnost dívat jeho vynikající formu právě pro, řekl bych, prostředek sezóny, i když asi sezóna standardingu, ta je vlastně celoroční, to se dá jezdit všude. No v zimě doma nejezdíte, ale na zahraničí určitě ano. Je to tak, samozřejmě se to posouvá se to tak, že člověk nejenom jezdí v létě a na podzimáře, ale taky v zimě cestujeme hodně do zahraničí. Dobře, zvládnu to zatleskem, nebo dobře! To je ono! Neposral se z toho, ještě aby brilantně zvládl krizovku a těch krizových situací v tomhle sportu jsou mraky a vůbec žádný problém to nebyl. No to asi doma, možná o 3 cm. Neprvno si to textilu z toho. Hodně si sprnul textilu, dobře. Mám informaci, že ano, ale zkoumat to do detailu nebudeme, protože na práce je přátelé, kdo chcete a kdo nechcete ani to dělejte, co chcete, hlavně se dívejte na absolutní špičku, nejenom u nás v České republice, taky jsme si o tom povídali, dámy a pánové, vidíte to nejlepší top ve světové extra klasy, standardingu, tohle Adam speciál, pojďme povzbuzovat naše jezdce. Bez toho to samozřejmě nejde, oni jsou zvyklí jezdit ve velkých arenách, na velkých vystoupení, kde se řve neskutečným způsobem a kde diváci samozřejmě vytvářejí neskutečnou kulisu. Je jasné, že jsme malinko znavení, ale to nejlepší na sebe čeká. Právě velká exibice a nejmladší standardní jezdec u nás v České ulici, ale teď skutečně Adam, podívejte se, to je ono! A zase standardně, opačně, pro nás, kteří tomu vůbec nerozumí. Zkoušet vůbec. A nebo ano, ale pak se musíte přihlásit do motoškoly a radit se tady s těmito odborníky, kteří tady tuhle možnost pro vás samozřejmě taky nabízejí. Naučí vás, učí vám motorku, zvládnete to i tady v Brně na okruhu zhruba za 2 dny ten základ se naučit. Musíte mít pouze svoji konkurenci. A jeho dnešní 2 kolegové a taky speciální host, protože Chmelda je dneska special guest téhle skupiny, jinak Special Brothers Crew, profesionálního motocyklového týmu Kaskadéru, největšího u nás v České republice. Jenom připomínám 7 profesionálních jezdců v jednom týmu, to je právě Special Brothers Crew. A proto tady dneska je s námi. Pozor na to, 3. místo World Cup v Dubai 2016, 2. místo European Cup Francie 2016 a 2. místo stance show v Irsku z loňského roku 2017, takže vidíte, skutečně ESO, podívejte se, ano, to nesmí nikdy chybět, to největší vystoupení, skutečně ESO světového standardingu. Dostává nějaký závěr, tak se někdo fandí moc nechce, mám pocit.
Přesně tak. A tebe je tak o 40 stupňů víc, myslím, ne? Já bych řekl, že i o 50. Vadí hlavně, že to jede, že se tady krásně zvládlo, že se včas a to je další nádherná ukázka umění. Adam Speciál Pešel, zatleskejte mu! Raketu, to rodeo, je tam zase Kmelda, Suzuki GSX-R 1000 driftovací speciál, viděli jste sami, už jsme se i s Adamem to bavili, 17 let na style-ridingové scéně, je tedy z nejzkušenějších jezdců, jaké tady v České republice máme, na tomhle drift speciálu dneska, na téhle obrovské motorce. Jinak také častý takhle agenturou Filmka, možná jste to viděli v některých titulcích filmů. Ano, tohohle borce často používá tahle prestižní česká agentura jako dublera ve velmi složitých situacích, kdy musí nahrazovat hvězdy, které jezdí na motorce v rámci natáčení filmu, tak to je také mimo jiné Kmelda, chcete-li Bohuslav Kmelda, Kmelař, dnešní speciální host. Ano, a teď už drift přesně s tou tímhle speciálem. Ostatně v premiéře, ale jak mě Adam hned upozornil, už jsme tady dneska na začátku, nebo letos na začátku sezóny měli jeden velký drift special, tentokrát to byl BMW, ale teď speciální host i s touhle nádhernou motorkou. A Kmelda je tady zpátky, zase mu zatleskejme, dejme mu aplaus. A všichni, ne, jenom bratři Pešlové teď na vrází. Záklon, jedna z těch nejtěžších figur, které se předvádějí na světových soutěžích standardních, protože samozřejmě, já tomu říkám krasojízda, jako moc krasojízdou společného nemá, ale bodují se tady tyhle figury velmi dobře. Musí se to přesně, jak už dneska jsme říkali, hodně dobře zvládat tu motorku. Ano, to jsou krásy, to jsou ty závěrečné části vystoupení, když přijede skupina Special Brothers Crew. Dneska tedy bratři Pešlové a nejzkušenější a jeden z nejznámějších jezdců, motocyklový kaskader a také filmový kaskader samozřejmě. Bohuslav Kmelda, Kmelař a bratři Pešlové. No, jsem zvědavý, kam se ještě dostane mladší z bratrů Pešlů, protože ten přechod z té malé motorky na velkou se mimořádně povedl. A jak už bylo řečeno, na jaře letošního roku první vystoupení na velké u nás. A teď obrovský progres. A je tam cítný rukopis rodiny Pešlů. Takže by rodina Pešlů měla svůj charakteristický rukopis pro tenhle sport. No to uvidíme samozřejmě až v následujících letech, jak se bude mladšímu z bratrů Pešlů dařit. A jak to budeme schopni nebo také exibicí. Nejenom u nás v České republice, ale samozřejmě ve světě. Patrik mimochodem začal s tím velkou Kawasaki 636, která by stojí děcová pod zadkem, je to také člen Special Brothers, mladší český kaskader, ještě velmi těžké technické prvky a připravuje se poprvé. Tomu budeme držet pochopitelně palci, protože velkou motorkou ještě nebyl všechno jednou poprvé v 18 letech v přípravě na mistrovství Evropy. Určitě budeme přát hlavně ve zdraví a v technické dokonalosti, abychom se dočkali. Tak, přátelé, jsme Adam Speciál Pešel! Bohuslav Kmelda Kmelař a Patrik Pešel! Závěrečná tečka za dnešní první části vystoupení. Ještě jednou aplaus, pojďme! Pánové, děkujeme v tomhle úborném vedru. Děkujeme moc za první dnešní vystoupení. Měli bychom dneska ještě vidět druhou část po ukončení hlavního závodu.